Trigonum femorale ohraničuje. Proximálně ligamentum inguinale, laterálně musculus sartorius a mediálně musculus adductor longus. V hloubce trigonum femorale se nachází fossa iliopectinea. Ohraničuje ji musculus pectineus mediálně, musculus iliopsoas laterálně a její dno tvoří vazivová fascia iliopectinea. Trigonum femorale nalezneme veškerý obsah lacuna vasorum a lacuna musculorum. Z lacuna vasorum do trigonum femorale zasahují nodi lymphoidei inguinales profundi, včetně kloketovy uzliny. Dále pak vena femoralis a její přítoky, mimo jiné povrchová vena saphena magna, arteria femoralis a její větve a ramus femoralis nervi genitofemoralis. Z lacuna musculorum do trigonum femorale pokračuje nervus femoralis spolu s nervus cutaneus femoris lateralis. V hloubce mezi musculus pectineus a musculus adductor longus se mohou do trigonum femorale dostávat větve arteria et vena obturatoria a nervus obturatorius. V hloubi trigonum femorale ve fossa iliopectinea probíhá arteria femoralis spolu s vena femoralis. Nyní si odemonstrujeme trigonum femorale spolu s fossa iliopectinea na preparátu. Rozsah záběru kamery je na schématu vyznačen červenou plochou. Trigonum femorale ohraničuje. Proximálně ligamentum inguinale, laterálně musculus sartorius a mediálně musculus adductor longus. V hloubce trigonum femorale nalezneme fossa iliopectinea, kterou ohraničuje mediálně musculus pectineus, laterálně musculus iliopsoas a její dno tvoří vazivová fascia iliopectinea. Trigonum femorale nalezneme veškerý obsah lacuna musculorum et vasorum. Z lacuna vasorum sem zasahuje nodus lymphoideus inguinalis profundus, neboli kloketova uzlina,
Vena femoralis s jejími přítoky, mimo jiné vena saphena magna, arteria femoralis a její větve a ramus femoralis nerví genitofemoralis. Z lacuna musculorum do trigonum femorale pokračuje nervus femoralis a nervus cutaneus femoris lateralis. V hloubce trigonum femorale mezi musculus pectineus a musculus adductor longus mohou do trigonum femorale vstupovat větve vasa obturatoria a nervus obturatorius. Ve fossa iliopectinea probíhá arteria femoralis spolu s vena femoralis.